potom dostává nějaký chlap nějakou ránu a potom se to ničí a musíme to pořád spravovat. Aby to pěkně rozsejpalo. Yeah.
Od toho. Hey, I'm sorry!
Byla vystřelená. Já mám toho radice. Nemusíš to vypadit. Pojďme všichni do rodě. Já to říkám každému tady. Proč tak si říkáte? Tady se mě dělá problém, že se dělá vyrojí. Jenom to vystřelená. Za naším masérkou, jo? Mám oblíbené hodinky, dobře.